prosím, pane, jak chce. Sekundanti z ringu. Volný, první kolo. Moc. Thank you.
Dvě kola trvaly 7 minut 48 vteřin. No, šelikám, jak to díl. Cože? 7 minut 48 vteřin a minuta přestávka. 6 48. Tak to je to, co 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 je to
demokratický kolektiv. Co? Já jsem to znamenal, Kráva se zaváze do 56 kg vysokou Patrik Baláš z Jihomoravský region proti Marku Zafetalovi a sportovní klub boxu KO Brno. Teď si jen počkáme na výsledek bodových rozhodčí, jak ten zápas viděli a kdo pomenutí hrál. Určitě byl lepší od toho. Je to myslím, že je tak dlouho. Je to myslím, že je to tak dlouho. Měl si jsem rád. Rochmodrý. A je to dobré.